Vážení cestující, vlak Eurocity číslo 258 Copernicus linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží pravidelný příjezd 19:41 přijede k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží pravidelný odjezd 19:43. Dear passengers, Eurocity train number 258, Copernicus of the line X3 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží, regular arrival 1941, will arrive at platform number 3. The train continues to Děčín hlavní nádraží, regular departure 1943. Leipzig halt Bahnhof. Nebo tak máme do Děčína k tomu obsahu. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží, číslo 690. Společnosti České dráhy se směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný příjezd 19:41. Přijeli nástupiště číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Lovosice, Polušovice nad Olcí, Roudnice nad Labem, Měvice, Králové nad Vltavou, Praha Podbava, Praha Olešovice a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 19:43. Počkejte nás. Vlak je připraven odjezd. Stanice Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Vlak Eurocity číslo 258 Copernicus linky X3 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 19:41. Přijel k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 19:43. Ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Station Ústí nad Labem, hlavní nádraží. Eurocity train number 258, Copernicus of the line X3 of the company České dráhy from Praha hlavní nádraží. Regular arrival 1941 has arrived at platform number 3. The train continues to Děčín hlavní nádraží, regular departure 1943. Finish boarding. The train is ready to depart.